Čus lidi, vítám vás u dalšího videa, tentokrát tady máme Rocket League. Je to taková fotbalová hra, sice nejsem oblíbenec nějakého fotbalu, jo, ale ta hra mě fakt uchvátila těma autama a jak se to dá jako lehce hrát, tak jsem to teda pro vás natočil a snad se vám to bude líbit. A dám play a zahrajeme si nějakou hru. Normálně zadarmo si to můžete stáhnout na Epiku. Je to úplně zadarmo. Dáme třeba tohle. Trénink. Dáme natočkat. Tak už tam joinujou, super nice. Já už jsem to trénoval, skáču pravou, ne počkat, myslím, že levou skáču. Ne počkat. Počkej, to je. Jo, tak levou zrychluju a pravou skáču. A jak je vidět, my jsme oranžoví a musíme dát tento míček, co je vidět k ním. Tyjo. Tyjo, škoda, nevadí, nice. Jdeme na ně. Tamhle. Tyjo. Jde. Wow. Jo, dobře on. Dobře. Ne, můžeme zrychlit. Jo, jsme u nich. Jo, boosting. Musíme to dát, dáme, já si věřím, že to dáme, že vyhrajem. Jinak senzační hra, se nemůžu otáčet myší, jak je to jak obvykle tady těch hrách, jo, ale fakt dobrá hra. Jako už je to docela stará hra, ale nikdy jsem ji nehrál, teďko ji hraju z dneška poprvé. Ta koule jedna. Jdeme. Ne, zrovna tu dobu, kdy jsem to chtěl vyskočit já. Ne, běž. Ne, ach jo, škoda. Kde je tamhle? Ajajaj. Ach, jdeme na něj. Ne, máme už jen 2 minuty na to, abychom dali gól. Jinak můj Davidek Bráška hraje tuhle tu hru, takže on je lepší než já. Ale taky si rád někdy tuhle tu hru zahraju. Pokud byste chtěli part 2, tak musíte dát aspoň 3 lajky a bude. Nesprávný moment. Ne, no, rychlejší, škoda. Jdeme. Ne. Ježišmarja, ne, to ne. Jo, ježiš. Jo. No. Pojď rychle. Ale ne tam. Ty udělej ne. Je tam no. Škoda. Raný. Ne,
What you know about rolling down in the deep when your brain goes dál jeden. Máme ještě šanci, ale malou, fakt strašně malou, 20 sekund a to máme. Tak dobrý, no. Tyjo, škoda, to už odpravilo nadějně. Pojď rychle, ne, ono to má, no. Tak nic, no. Vyhráli. Škoda. Boom. A my se jen tak nezdáme a uděláme to i tak. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, oh. Wins. Wow, tak ten se teda zase kutivně. Jdeme, jdeme, Nerchel, jdeme. Ne, rychle jdem. Wow, a takhle to pohustí. O, dobře on, dobře on. Ne, ne, ne. Jo. Dáme to. Jedem. Ale máme šanci. Červení, aha jo, to je na 2 na 2. Takže to je v pohodě. Je to tam. Jedné. Ne, ježiš, kam jsem šel. Škoda. Jo, wow. Jedí. Wow. Tak tohle to bylo legit. Já bych byl, kdyby to bylo zatím jedna ve jedna. Když se samozřejmě dá udělat. Hej kámo, já potřebuju někdy taky vepředu. On the block, I ain't make it to dinner. In the trap, I got my old plate. Leave her wet like a tub when I'm in her. I fuck it up, now she in love with a nigga. Nice. Oh. Teď ten, kdo dá, vyhrál. Tak tohle to bylo hustý. Tak tohle to je napínavý. Tyjo. Tak jako co tam jako děláš, stojíš nebo hraješ? Ty váro. Ty tam mluvěj. Jaj. Já jsem mu fakt říkal, že jsem v tom hroznej.
Tak se slek to. Pojď. Moc pozdě. Běž, běž, běž. Je to na tobě. O ne. Vyhráli, no. Wow. Spolehám na sebe. Bum. Ano, tam. Dobře mi. Vidíte? A teď najednou mi to jde líp. Pěkný. Wow. Tyjo, já neměl ten speed. Jo. Jo, jedna, jedna. Dvo. Moc brzo. Jak jsi myslel? Good man. Cože? Dáš srandu. Ne, já jsem tam dal. Já jsem ho tam dal. Boom. Tak tohle to bylo hustý. Viděli jste to? O, oh, počka. Boom. Jo. Tak tohle to bylo hustý, to bylo mega. Wow, si děláš srandu. Ne. Jo, zapíl. Moja. Jo, jedna. Říkám, oh, wow. Tyjo, já jsem chtěl zase zkusit vydat, jak jsme předtím dali. Dorovnáno, chlape. Sakra.
Pojď. Ty jo, on zase ta pič. Štěstí. My jsme bouchli. Wow, ty komu to dal šanci. My musíme mu dát. Lidi teď nebo nikdy. Jo, je tam. No, posuň. Musíme těch 30 časů sekund vydržet. Wow. Já jsem ho fakt dal. Já srandu. Jo. Jo, vám video líbilo. Nezapomeňte lajkovat. Odebírat. A ještě nezapomenu ten zvoneček, takže pokud chcete další video, dejte 3 lajky a má to mít. Naschle.